něco funkčního, esteticky zajímavého. To zútulnilo ten interiér, jo? Protože všichni to přijdou, tak první tak se koukají na akvarko. Vlastně jsme se za celou tu dobu nesetkali s jediným problémem. Péče standardně je velice snadná. Ta cena pořizovací není zdaleka tak vysoká, jak se na první pohled může zdát. Dětem se hlavně líbí ten život v tom akváriu a to je vlastně i pro nás to nejpodstatnější.